Vede bufo. Ale jo, ale to je OK, ale poučit se.
ještě bude, tyjo. Já jsem. Podívej, jak je na koni, podívej. Thank you.
Jo, to už nebude. Můžete se pak vystihnout sedíčko třeba. Ne, to je pravda. Ano. Ale a pokud ještě máte rádi dobový dokumenty. To jsou dobový dokumenty. Tak my jsme to původně to od nás objednávalo ministerstvo školství. Thank you.
Vždycky jezdili tak rychle.
Dobrý den, peníze nebo život třeba. Děkujeme za jakýkoliv drobný příklad. Já tady mám manželku, tchyní babičku, jdi tam život. Thank you.
ale ženské, jak to čapají. No, protože tady pracujeme se samýma intelektuálama, že jo? Thank you.
mějte se hezky a moc děkujeme. Tam psali, jako má být, jestli od Zoya nebo od Zoya.